číslo 2, prosím. Number 2, please. A nyní prosím číslo 3, number 3, please. Nyní se koně předvedou ještě ve výstavním postoji, aby porotci se mohli podívat na všechny tři a vybrat svoje favority, zlatou, stříbrnou a bronzovou šampionku. Ještě musíme vyhlásit, spočítat výsledky, ale zatím bych chtěla požádat, jestli tu máme zástupce sponzorů, což je The Business Soare, Inka Collagen, Manmat, SRO a Dallmayr, aby se připravili a pomohli nám předat ceny. The sponsors of this championships of junior fillies is The Business Soare, Inka Collagen, Manmat SRO and Dallmayr. Ještě potřebujeme pár chvil, aby se spočítali všechny body. We need few moments to count the points. Jak jsem říkala před chvílí, body, které získali klisny ve své kategorii, vůbec ještě nevypovědí o tom, zdali se ta na prvním místě umístí jako zlatá šampionka nebo ne. Může to být všechno úplně jinak. Porotci mají naprosto volnou ruku a mohou si vybrat zlatou, stříbrnou i bronzovou šampionku podle sebe.
zlatou šampionkou České národní přehlídky 2019 v kategorii juniorský klisen se stává Primíra KA. Girl Champion Junior Phillies Czech National Championships 2019 Primíra KA. Stříbrnou šampionkou v kategorii juniorských klisen se stává s číslem 2 Damali. Silver Junior Philly Champion of Czech National Championships 2019, number 2 Damali. A bronzová juniorská šampionka České národní přehlídky Nirvana s číslem 3 and the bronze champion of Junior Phillies Czech National Championships 2019 number 3 Nirvana. Naši sponzoři tohoto šampionu jsou The Business Sore, Ika Collagen, Manmat SRO a Dalmayr. And our sponsors are The Business Sore, Ika Collagen, Manmat and Dalmayr. Zlatá šampionka Primíra KA, odchovaná v Holandsku Clarenbeek Arabians a v majetku pana doktora Pavla Kaňky. Number one gold champion Primíra KA, bred in the Netherlands by Clarenbeek Arabians and owned by Pavel Kaňka. Stříbrná šampionka juniorských klisen Damali, odchovaná a vlastněná panem Zbyňkem Hubálkem. Silver champion of junior fillies Damali, bred and owned by Zbyněk Hubálek. Bronzová šampionka Nirvana, odchovaná Regutek SRO a v majetku Kateřiny Hemzalové. The bronze champion Junior Phillies Nirvana, bred by Regutek SRO in the Czech Republic and owned by Kateřina Hemzalová.